Vladimír má takový plán, že on ví, že to nemůže uhrát jako na sympatie, na rozdíl od tebe. Takže on, kdyby se dostal do finále, tak vlastně může dělat jenom jako nějaký velký tahy. A od Veve vím, že vlastně jakoby, jasně dneska chce dát jakoby, mě a Veroniku do duelu, což potvrdil i Verče, ale jako úplně další terč je jasný a to by se byla ty a Xenka. Protože jste prostě absolutně nejsilnější hráčky a nejvýraznější. A vlastně jako on chce, víš, koho chce jít do finále? Braňa a Veve. Protože oni to v životě prostě neobhájí před těma porucema a protože se celou dobu jako vlastně vezou. A myslím si, že si to dobře uvědomíš, že Xenka, ani Braňo, ani Veve prostě jako s tebou nějak nedrží. Pokud vyhraje Xenka, tak dá do duelu Vláďu s tebou. Pokud vyhraje Braňo, dá do duelu taky tebe a Vláďu. A přišlo by mi, že kdybychom my tři zůstali, chápeš? Tak minimálně příště, ať už vyhraje imunitu jakoby kdokoliv, tak je to super v tom, že my máme vždycky tři hlasy. Takže i kdyby jedna z nás šla do duelu, tak vždycky můžeme buď vybrat Veve, nebo prostě Braňa, nebo koukoliv, kdo je slabý, kdyby náhodou. A zároveň máme takovou alianci, že o který jakoby nikdo neví, protože si všichni myslí, že jsme jakoby rozhádaný a že už my s tebou nepočítáme. Rozumíš? Jo. A jako já ti dávám za sebe svoje slovo, že prostě už bych tě nikdy v životě nezradila.